Pokračování téhle mapy zdá se být nekonečné, ale každopádně uvidíme. Po další hodině. Po další hodině uvidíme, či se to dá dohrát, alebo či, to budeme, či jsme to uvězli. A já si tak. Au, ne, on ma trafil. A já jsem zle vystřelil na pevnou zránu. Taký fail. Pajte, já se ti to nejsi trošku pletu, sorry. Ty vole, White mě vždycky jednou trefí a je po ně. Haj, zvěde. On kopíroval moji taktiku. A vylepšil. Já tu jeho totiž přežíval, víš, ale... Tuhle moji už nikdo nepřežívá zatím. Hezké, hezké. Já chtěl zkusit, co ta zbraň umí. Umí hovno. Tak daleko dostřelí, ne? Jo no, a ten damage jako mohl být lepší. No sice vybuchne pak ještě. Au, au, au. A ten Hugo jde lehce k zemi. Hujo je Hujo, no. Co nám nevolá, no, nevím. To je radši padá, no. Oh no, oh no. Save me. Save you. Save you. Save me. A mě to takhle vyhovuje hrát. Hej, tak to je paráda aspoň někomu. Oh shit! Deckman! No, co? No. Hoši, já si ty svoje Imperial Battleshipy prodám a budu hrát normálně. Hey, hoši? No. What the fuck, mě to normálně jede, akorát mě se jako seklo, jako můžu normálně, ne, že se mi sekne Warcraft. Já ti rozumím, to se občas, to je chyba game manageru a ten tě asi kopne. Sichře, máme problém. No. Takhle to postupně vykope úplně všechny. Jo. Mě game manager blbne v tom, že nemůže hostovat hru díl jak hodinu. Jo. Jakmile začne hostovat hru hodinu, tak tohle se stane. Vždycky. Jo, ale že jo, taky ti to přijde, kde hrajem dlouho. Stává. Ne, je to postupně povyjadzuje všetky. Archo, tobě ne? Ne, už jsem hrál mapy, které byly až 6 hodinový. A jako někdy se to nestane, no ale někdy se to stane. Mě se to vždycky, když je to tak toho drobněte, to nemá smysl, on to se stejně nevzlepší. Mně se postupně to vykopil pro všechny. Se to v Legioně stává, když jsem na 30. wave, tak se nedostanu do 30. wave, ale to padne. Celé to padne. Já tam něco hezkýho vidím. Nabural jsem. Aj po mně, nabural jak Magor. Do nich! Město našich spojenců. Ne, na koni. Pak jak svině. No, no. To je tragédie úplná. Pojď sem, Adamu. Synchře, pojď sem. Zůstaň, jo, jo, jo. Zostaň, zostaň. Pál. Hopla. Každopádně dávaj mi jo! Archo, mene, kill you, bitch. Hoříš nebo ne? Ne. Kurva. Ty schoříš, vole. Majte, musíme se posunout dál. Arch, Sichr tam staví turet jak blbej, vole. Nevidíš ty růžové věci? Tady. Tady. Aha. Snaží se to stavit i tady a tady. Jako to je jeho fetiš. Každý máme svůj fetiš. Že se nachytí slabý, ale ta kluk to zdrží. Město tam budu, tak nic no, budu muset oh postavit. Yes, oh yes. Crusader, no. Ne, to kam jsem vystřelil, je toto normálně. Hele, někdo se mi tam snaží smutat věšku, asi si budu muset opravit. No, já. Ty vole, to kolko mi ubrá. A už mi to vyjde, no. Počkej. Co to je to? Ta věžka vidí i přes to, přes ty. Mhm, ona vidí všude právě, to je nevýhoda. Ježička. Hrát na ty turety a co to je len to. Nikdo mi potopil loď, jo. Ježička je boží. Ten hudio je plný kokos. Furt se tam rašťuje s tím malým hápečem. On že to neslyšel, já jsem to myslel v dobrým. Tak bude to počuť vo videu. A můžu to vysvětlit. Já mu to nebudu vysvětlovat.
Ale čo, Sichr taky vidí skrz zdi, vole. Že to sere. Je on furt střílí jak blbej do jednoho místa. No jo, a funguje to. Bombardment. Hlavně na ty jeho trapný věže. Co to je? To jsem bežal, Archo. To ty vole bylo za pokus. To čo si spravil? Pěkně. Terorista. Kamikaze, kamikaze. Ty zmrde. Nevadí, já aspoň mám nějaký asist. Ne, já mám konečně kill, jej, mám kill, děkuji. Já jsem kill. To bylo pěkný. Tak to nebylo hezké. Kamikaze, jak má být. Šikovně zajebal. Jsi zabil. Moje výška, budu jim muset opravit zase. Pálíte do mých lodiček, to je tak ošklivý. No, už jsou docela trapný ty lodě. Někdo chytl. To je vždy nejsou, ale vylepší lodě. Archo, nezjistil si, kde mít ty lepší lodě? Já zjistil. Kde? Je tam. Jak klasicky. No, kolik stojí? Ta nejlevnější, jo. Ta nejdražší. To, jenom? To mám. Ok, tak to je dobrý, já mám 28 litrů, tak to jdu. Ty vole. Ty si kokot, co to si kolik? 20 hej, pošli ty vole. Počkej, si dělám. Za to si můžu koupit ten nejlepší kanon, co tady je, ten Infernal, ty vole. To proč to už dávno nemáš koupený loď a všechno? Já si tady kupuju ty lodě. No, on si koupil lodičky, no. Tak si nakupu petu. A tady nemohu stavět. Sol to tam, vole. A nebo radši ne, šetři si. Protože oni dělají věže, tak my budeme dělat lodě. Normálně si za to kupu oblehat. Dívej se, kam se tlačí ten Sichr s těma věžima. Kup si za to oblehací věže a rangar. Já mu ty věže dám, ale já mu je dám někam. Hned mu je pošlu někam. Já pošlu si tvý lodě někam, vole. Kam jdu? To zkusit. Město našich spojenců je obléhá. Jsem to 3v1, ale jako, to říkám. S tím děti je vykropím, vole, ty trapný lodičky. Pozapil jsem mal žebráka. Raz ma zapálil, tyhle, ty si otravný, fakt. Snad to stihnem, běž do toho depa, makaj. Makaj. Proč si nesmím dovolit udělat ty věže? Ty dovolíš všechno. Všecko nám dovolíš, všecko jo. Je dobré. Všecko je to cajko. Smiley mi... Prostě kritika jsem okamžitě mrtvej. Smiley mi potopil loď. Ne, já to si chci koupit taky. Je to dobrý? A kde si koupím tu loď, prosím, můžu se zeptat? Jsem tam. Aha, dík. Jsem tam. A zítě si nebudu kupovat dělat, ještě si nakoupím já si jdu kouknu, co tady to vypadá taky dvě, co mohlo být. Pojďte, koupím 12 lodí a pošlu to na jednu stranu. Ona je dobrá na boarding, to ta loď. Jo. Au. Na to spadek, šance. Dobrý. Tak Archo, zasloužil jsi pořádnou jebu. Ne, no já je toto. Oh yes! Hele, taky dalšího. A to na vaší straně zase. Hej, zase no. Na naší, nevadí, my to zvládneme dvou. Všetky ho od nás vytrpu. To White ich tajde kiku, já by vyhrál. Vajte vole, to je podvod. Sakra, ono to prasklo. Se tam píčilo mítko kik. Guma prasklo, vole. Ach jo. Kik. To fakt nasede, ty vole, zrovna taková dobrá mapa. Dáme znova, ne, někdy. To není dobrá. Tohle to dáme určitě, že vole. Ale na StarCraftu ten tank battle, prosím. To určitě někdy dáme, ale tady to dáme ještě jednou, tyhle, tady mě baví. Ne. On je dobrý, ten tank battle. Tohle mě strašně baví toto. To je hustá hra. Co se ti na tom nelíbí, Archo? Drop. Jo, no, co dá robiť. Když si dělám army? To kam strěl? Ale vidíš to, co to je za speed? Ta goblin má tak brutální speed, že jsem to normálně neukočíroval. Město našich spojenců je obléhal. Ty vole, ty vaše... No, tady nedostali. Vždycky mapu, ty vole. Tam žádný lodě nejsou. Co? Ne, tam, ještě víc. No, tam.
Hodíme ještě toto. Dobré. Hezké. Tak, to je synergie. Já ho stunu, Vaj dorazí. Ale ta krása. Ty věže mi tam seru. No, to já je nemůžu trefit, on je to tak blbě schovaná, že ona střílí přes zeď, to není fér. Dobře jsem to postavil. Tady, je tady vůbec příkaz na kýk, ale kýk musím chrát. A ne, ještě ve, že to zničí. Ale, Vajte, asi jsem našel ještě lepší. Tam? Kde je, vidíš to? Ty vole, co tady tam, počkej. Jo, vím, kolik je. A Hujo vás opušťa. Váš man of the match. Jo no, aspoň to bude vyrovnanější. MVP, no velmi to bude vyrovnané, keď Hujo to opustí, tak to nám pomůže. Zachraňám to kak. Do čeho že jde, do hokny. Stejně to tady vláčí Archie a Mike. Ani ne, já spíš cípám. Archa už si mám dost. Já to tady spíš nedávám z vás všech. Ne. Chodě tady ti. Šikana, ty vole. Jako se na to zapaluje, jako nejší žebrák. To je strašné toto. Jako stále. Jste máš dobrá. To má strašně dobré. A tam ničeho ti vežu. Co s tím míníš robiť? Nechci mi dát čas. Opravit ty. Tak dávaj. Tak to neopravíš už. Rychlo, no to ti zničí. To je škoda. Ale já jsem mu potopil loď. Nevadí, za oběť to stálo. Já si tam postavím znova. No. A ti znova zničím. Za cenu kolkých lodí. Jedna. Mám jich víc. Jako jestli má ty prachy, který říkal, že má. Tak si myslím, že o to moc nestane. Já mám víc lodí, asi jich můžu dělat několik se. Proč je to loď pro nás do jezemka? Máte ráda. A hned ji nahradím, to zanovalo. To je dobře, jen ať mám vyděláno. Jen pojďte šváby. To se nedá apnout, hej. Čo, se nedá staknout? Maximálně dvojka. Já vím, a to mám jednotku, to nejde. Počkajte. Za to, že mám full inventar, aha, za to. Nemáš mať full inventár, hej, dobre, ne. Má full inventár, mám tyhle veži, kanón, no, je hrúda. Otok, atakujem. To kam strieľa tá väža, ako seriously, toto nepochopím, to kam vystrelilo. Ja som aj tak nebol otočený. Toto, ja si smaril. Ubíram. Hoši, víte, že sme sa zatím nikam nedostali. Jo. No nepovedz, to som si noštatoval preto. Kdyby nestavili, ty pôjde. Presne, my sme na mňa. Sme mŕtky. Hujo nás opustil, ojojoj. Získal jsem 300 goldů, je to mi pomůže, mám 29 tisíc. To tě spasí. Já jsem doufal, že tam aspoň po něm dropnu, víte mi, že prodám. Faja, faja a hovno z toho faja. Faja, faja, bajeja. Archoučku, ty jsi mi umřel. Prachy. Nebudu si, dej mi prachy. Nemůžu posílat. Ale tak kupujte mi, já je prodám. Hoď mu na zemí ten. Já už jsem všichni prodal. A nebudu ti nic kupovat, jen se šetřím teďka už. Já taky šetřím. Já mám málo peněz. Ty máš to určitě. Ty se tady nedá nikdy nakliknout, jak budu, abych viděl, kolik máš. To je taky skrblík. Strýček skrblík. No. Ale když to vezmete. Synche přišel o tolik věží, kdyby je nestavil, tak už jsme dávno vyhráli. Bo. To, co my mu zlikviduje, to by nepostavil. Kysejme, pojď se být. Ne. Tak, Vajte, víš, koho máš kliknout jako příště? Však Synchra. Já ti dám, vole.
Ty vole. Aha, já ji neopravuju ty lidi, tak to je chyba. Ne, ty jdem opravovat, nebojte. Chybička, no. Chybička se mnou udělá. No, tak to bylo. Ne. Tohle ještě bude na dlouhou hra. Jo, no, to by měla. A baví mě to vlastně. A já. To chce hrát to nekonečně. Až já. Co? Ty jde no, zašalost. Co je? Jak jsi zemřel? Jak to? A zase jsi uhořel, ty vole. Jsi zabil. To za zapálil. Ale kde jsi byl, já jsem tě vůbec neviděl. Ty jsi uhořel. Fakt jo. Ne, nič ani vežičku. To je smutné. Jste zlý. No jsem. Je čas to tady zničit. Naše město je obléháno. To je velmi smutné. To je ano. Jako to fakt mě jde tak strašně pomalý ten level? Jako to čo je? Proč jsem stala 17? Dajte mi level. Já jsem 8, nevadí mi to. Je, mě se ta věž postaví, to je paráda. Zase horím, je, si smrně, to je otrava. Hoši, já teďka právě udělám upgrade, když budu mít 20 000 HP, moje ležitě. No, tak uhorím, no, to je paráda prostě, je, si smrně. To bude OK. Je čas střílet. Ty sejme, pojď si hrát. Ne. Šaký polopo. Už možná trafí z toho. Šešťa, konec si to tu pušní, tuto stranu, nebo vážně. Nevěřím. Jsem z toho trápil. My zničíme věž. Tak to zničte, já zůstávím base. Pojďte to zničit. Nech to ukončíme, lebo tak. Dobrý, já tam postavím novou. To je na infarkt. Se na to, nestává žádné veže, nech to zničí a můžeme jíst. Hoši, sem pojďte. Zničte to z té pravé strany. Ale máme aha veže. Tas. No, už jste tu. Synchr. Jedna věž dole. Se ti je všechny sundám, ty z hajzle, vole. Můžeš brečet. To mě neštve. Tak nakoupíme další potom. Ne. Proč jsem se otočil opačně, já jsem debil. To je neuvěřitelné. Proši běž, to je pušno, musím si to opravit. Ne, nesmím se otočit. Shit. Dajte, tady je to naše. Aspoň někde. Zničíme. Město našich spojenců je obléháno. Tyjo, dobře vajte. Nemálo dobře. Pojď vajte, pojď. Uhníš neku. Archa taky rychlý. Pál, takhle si dělá pál, ne jak by. Pál. Teraz ma zaujíma, či toto, tato accuracy, čo som to tu namasil, že či to niečo spraví. Opačne, ty vole, opačne sa otoč. Dobře, kysejme. No, ako namasil som si na maximum asi už ty vole accuracy, tak... ako už to musí streľať jak ostreľovačka, ty vole, tie moje kanóny. Neexistuje, aby mysli. Jedno nich kysejme. No. Proč nás ještě stále neprepušovali, čo robíte? Jo no, jste z té nuby. Ach jo. Já jim ničím tam tisky. Jak to? Proč jsme to moje nevystřelilo? Co to kurva je, vajte? Na sebe. On má to turbo, to schopnost. Daj mi další akurasy. Tak. On se prostě objeví spoza rohu. No. Já to rád dělám. Záškodník. Hajte, to jsou jenom jim. To já rád dělám, to já rád.
Já rád, rád. Já nechci, že abychom slyšel, jak křičí, že? Aha. Dobře, chápu. Já když bych opatrovej. Nekřič! Nepomůže ti to. Naše město je obléháno. Utopím si myslím. Jo, já tebe, vole. Já tebe potopím. Kurva. Kurva, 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 kurva. Jsou ústraní hoši, zničíme. Jo. Naše město je obléháno. Zase opačně. Já je to tam, já blokuje strelu, hej. Okej. Okay. Tam poslovit. Nebajte si tam nějak zasek. A taky zomřel. Ty jdu dobře, kysejme ty vole! Kysejme? Co? Proč máš to, co mám já? No a proč oni je? To nevidí. Tak to, že tvoje sajda. Pojď kysejme, jdeme vzničit rychle věže. A čo teraz, já jsem si... Potřebuji si upgradenout. No, kde jsi? Na které straně jsi vlastně? Na této? Já musím na... No, jsem se ani toho doma nevšiml. Abys neměl. Ale docela to bolelo. Proč mají ty potrpané lodě taký aimbot? Jenom, že jsem si koupil novou lodičku. Archo, dobrá loď. Naše město je obléháno. Město našich spojenců je obléháno. Je čas taky na výměnu. Co to je? Ty blesky. Pedla. Pistol. Jo, spell jo. Ne, nestihl jsem. Bědně. Máš pravdu, Archo, je na výměnu čas. Koukej, co jsem si koupil já tu samou, co ty. Elven Thundership, tady, no, tyhle. Může se na nich pustit. Zase opačně, to snad není pravda. Moje výška dostává přesvíč, budu muset opravit. Město našich spojenců je obléhá. Cipněte, co lidi má? Já uvořím na svoji vlastní taktiku. No vidíš to. Jak se jmenuje to dělá smáte? Ty... Fenix. Čo, vy máte zase můj blesk, tak čo? Těž se můžu stěžovat. Můj Lambert, ty vole, ti chčil. Já se nemůžu nastavit na tu věž jejich, abych ji trefil. Však co? Co to rádi za vežu, to je strašné. Já si koupím ten super rocket cannon. Co to robí tato věža? Teda tato loď? Ale první. Ne. A tu obstreluje. To jsou dělat další posad. Ne, ale proč jsem nevystřelil z té dobré strany, proč jsem se z druhé strany? To je fail. Naše město je obléháno. Co to ještě dá koupit, ty vole? Co mi nezabere město inventáři vlastně? Všechno mi zabere město inventáři.
Sakra, ale on se to snaží zachránit. To schytám. Ty blesky dělají po celý mapě, jo? Má jenom oblast, kterou určím. Ta je nepříjemné. No, no. Čemu je abilitka tady? Tady to ani neukazuje. Počkej, atributy. U trainera si to děláš. No. Cože? U trainera si upgradeuješ. U trainera. A tuto to je... Royal Crusader, no to jo. No to co, to vědí. Tak jak? Jednu věc jsem vám zničil. Galeon si dám, no si to je, ale... Město našich spojenců je obléháno. Naše město je obléháno. Nelak! Ak, vystřel... Zrovna teď! Ty vole! A to zabije. Nemůžeš z toho lagu dostat. No super. Ty vole, ty lagy, to jsou hrozný. Vajde, ty laguješ, to se na něj možný. Se nikdy nestalo. To bylo spíš hrát. Jo no. To kam zas vystrelilo? To se hrál už prostě moc dlouho. Kysejme, pojď si hrát. Ne. Takhle mě ale nikdy nepotopíš. Tak to nevadí, já jsem poslal tady ti. Je to započítá. Je to započítá. Ale já ti potopil. Postavím další. Jo. Mhm. Když na to máš. Já jsem na... Ty vole! Vaj, takový speeder, ne? Utěkám. Čekám, nechajte ma. Jau, to čo je, to není fér. Kysejmone, jak to můžeš dopustit? To je za blesk, ty vole, on tam je šupo nějaký blesk. To je jedný bullshit. To je jeden hit, jeden kill. Archo, pojď, níž mě. No už byste mohli, jak fakt na to trvá. Ne, opačný kanál, zase. A, blbý blesk, to čo bolo zas.
město je obléhá. Pustěte na ně! Double kill! Ani neví jak. Ty vole! Hustej double kill, co Kisejmone? Mhm. Ne, zase... Asi nezvyklad, jsem otočený takto. Hele, kde jsi sebral tu liš, tu loď? Tam, ako máš ten náš prístav hlavný velký, tak hneď vedľa neho je jeho menšia podoba. Menší podoba? No, hneď vedľa neho, jo, pred, pred ním, no, také menšie je to. A to sa sme zašilo. Takže, tak fajnovo schované to tam je. Naše mesto je obléháno. Ne, já si to, jaký jsem si to nevšiml. Hned se mi chce koupit, ty vole, něco za to. A radši si koupím Advanced Canon. Upsi, prosím tě, všetko. Inventář je zaplněn. Já nemůžu mít tyhle dva stakly. Inventář je zaplněn. Jak máš plný inventář, tak je čo vyhoď. Jasně. Ty moje věže mi hezky vydělávají, to se mi líbí. Ach jo, ne, blbý blesk. To není pravda. Jdem preč od vás. Ne! Au. Město je obléháno. Máme pointy, pointy. Kde pak máš ty svoje uchvatné lodičky? Pojď sem s nima. S nima zmachroval na začátku. A kde jsou? To čo sa... To kam si strávil? Ach jo. Kdo já? No. Na tebe, ne? Trošku do šutra. Ej! Ty si zvrt. Ej, prečo mne tak pomalý ide level, povedzte mi, nechápem to. To čo, do čoho zastrafilo toto? Tudý šuter. Šuter mi blokuje moje rany. No jo, ty vole. Proč ne? To kam zas vystrelilo, já to serem. Ale že mám ty vole milion accuracy a netrafí to ani jednu loď. Fónila, fónila. A mám tě archodní šusy. Šušíši. To je ta trapná lodička, mě bude doprovázet asi dlouho. Mhm, ti vole zase vedla. Co, kdo tam byl, White? Kde je White? Já nevím. Tu dole je White, no. Tam nižší, je ale... Je. Já jsem dost dead. Naše město je obléháno. Konečně mám level, ty vole, že to trvalo. Vedla. Prečo nie? Adam, ty si nechceš teda koupit lepší loď? Ale jo, koupím. Na prší a uschne. Tak to je super. To rád počujem. To znamená, že někdy se to stane. Jo.
Tak kdo pak to tady šmejdí? On je Archa. Někam to prodala dron. Já ti stále snaží zničit tu ohnivou vežu. Ach, tady budu asi upravit. Choď no, zase zle. Je škoda by mi ji neupravit. No, si piš. Ty vole. Au. Jste mrtky. Moje loď. Já pocítím ztráty na moji. Mě zničil teďka 6 lodí. No, co se dá dělat? Jsem si před půlkou koupil. Já však já mám toto, proč jsem to nepoužil. Oh my god. Taký fail. A bum. Oprava. Přišli jste o další věž, kterou jsem vám zničil. Zničil jsem jim věž, Kisejmone. To je pekné od těba, si myslím. Viď? Mhm, ale jak se to zase točí, ta moja loď? Chcem vystrojit a moja loď se prostě otočí opačně. Je dobře. Tak jo, kam ten zase jde? Nakupovat, vole. Určitě někam. No. Je to nákupná maniačka. A to jezdíš jenom s těma loděma, jo, nic víc neděláš, než masíš to s těma loděma, jo. No, očividně ano, no. Naše město je obléháno. Město našich spojenců je obléháno. Proč to obstreluješ, drzaň? Jo, to tady obstřeluje z boku. No. Říká, on je tu, ale asi... Nějaká special taktika. On je asi někde tu. Pozřeť. Juhu! Tepak si! Munguduzuse, kam utíkáš? Už jsem vylezl z ukrytu. Jsem tě měl zabít. Dá se tu těžit zlato, alebo taky něco? Na co to tu je? Ještě si vydělám. To je podivné. Už nemám tolik zlata, jsem utratil všechno na loď. Potřebuji 2000 ještě a budu mít za 20, za ten nejlepší kanon. Já jdu zrušit ještě ty dvě věže na druhé straně. Mm-hmm. Dokud to jde. Nestakně si ten shell kanon. Akorát, že Vaj tady nějak speeduje. Asi mě chce zabít, nebo já nevím. Nestakně si ten tvoj shell kanon. Máš stále na jednotka. Dobrý, já zabiju Mungudusovi ty poskoky. A mám se zabil Vajta, který mi vyjedl do mých střel. A nebudu zabít ty kanóny. Vedlejší ztráty. Oh shit, Vajte, dobře ty. Ty se nezdáš, ty vole. Kurva. Nereb Giptain. Útok! Ty vole, já tady bežně již neuberám. To je fakt strašné. Vedla, omaga, fail, epický fail. Ty se rozkladáme? Ne. Jo, už jo, proč? Au. Ale co to tam je za bitvu? Nevím, zabíjám a to něčo. Žlutý. Utíkám. Tyhle, to je bitva dlouhá jak 100 let, vole. No, toto je storočná bitka doslova. Simulujeme storočnú vojnu.
Kam utíkáš s těma trapnýma loděma? Chcípněte. Jedna dole. Počkám. Mrkva zima. Hej, já prisahám, mě se prostě neupgradeuju, já nedostávám level. To není možné. Jsem stál boss tak nutý. Tak tu máme další. Proč nemám level? Ani já ti mám level. Zatejte mi, proč neuberám nič tým vežiam? To je strašný bullshit. Ano, som rád, že som sa otočil v poslednej chvíli, keď som sa vystreliť. To je vždy top. Ale zabijem ty mongudusovi šlapáky. Dobre no. I s tou veží. Jednoho som zabil. Ako ja nič té veži nerobím. To je fakt nejnormálne. Ne, opačný kanon, ďakujem, paráda. Naše město je obléháno. Nic, hele, už jas. Já to vzdávám. Nevzdávej to! Já to vzdávám. To právě jim zničí věž. No, tak... Jo! Právě proto. Ne, zase opačný kanon. Ne. Ano, to jsem zase posral. Myslíš, to jsem zase posral, opačný kanon. Proč? Jak může být 30? Prostě já se nepohněm ze svého levelu. Kdo? Ty jsi 30? Já. Ne, já jsem 24. Já se nepohněm ze svého levelu. Oh shit. Ani za 2 roky. Ani za 2 roky, jo. Prostě já tam v kuse se točím a fightím a nedostávám levelu. Já jsem 24 po 100 rokoch. Jej. To potom, jak jsem skápal. To je nepochopitelné. Ne. Au. Super, no, mám už ten nejlepší kanon. Zase. Oh yes. Wise. A jedem, kamaráde. Podívej, co mám za šipku. To je fajn, já chcem šipku. Ale třeba jinou si koupím, počkej. Ne až takovou dobrou. A počkej, vlastně já si tě můj koupit tu tvoji. Dobre, počkej, já si půjdu. Tak. Já si asi koupím. Tam na ně naletím, vole. To zase musí nápovat, hej, prečo? Hoši, já si koupím Royal Cruisera. Kup si, prosím tě. No spokojně, zase jméno War. Zase mi toho skoro nie. Bajit nějaký meteority, ty vole, čílený. Však to je ten ononý Infernal kanon. To je sranda, no. Ten haste, ty vole. Kam to strieľam, ja magor? Som to spravil. Opačne, ano. Střílejte, musí skapat. Ne, nestřílejte, prosím vás, ne. Lebo ja si neviem, trafí jen za boha. To kam strieľa ta moja veža? Už je doděláme, ne? Nevím, ale tak můžeme se pokusit si aspoň něče. Co jsme v devátku? To prostě nejde. Fuck, jdeme se pohnout. Au. Ano, pošlu tam svoji lodě. Naše město je obléháno.
Ano, manévruj moja loď jak drhnutá, aby sa to nemohol trafiť. Naše vojska sú napadené. A je to prdeli, ja nemám goldy už, to abych je. Morí. Pryč. On mi zdrhol. Hej, nemám nejak moc hápečok. Já taky. Hej, jsme na to moc dobře hápečka, víš, chceš to dostat. Ale třeba dobře, ty věže by se mohly ještě zničit. No, dobře, tak jak chceš, pojď. Jedna je dole. Zase opačně, já se obesím. To snad není pravda. Já vím, odkud bajte, tady, teď se podívám, tady ty malej budově. Bajte dole. No, aspoň tyto malé školičky zabijem. Ten menší budově tady hned uprostřed. Za 20 litrů. Archa je dole. No já to bekujem už, lebo já ještě horím a jsem právě mrtvý. Jen to tu defnu trošku. Mugnulu se zabiju. Tak je tak pušní, tak, ale... Tak, všichni jsou dole, tak já jdu dodělat věž. Oh shit, někdo přilít. Tak to bekni. To nesíhám, můžu tejít. Ty tu máš nějaké crew. Ty co máš nějakého pečiačíka. Ty jsi tam nechal pešiačíka u seba. Kde? Pred reper. Tam ho máš, no. Two crew, co čemu je mě? Asi do lodi by si ho mal dát, ne? No také něčo. To je crew, tak mal by být v lodi. No nevím, či ho nezabera inventárové město, to je možná problém. To je těž. Každopádně... Můžu kupovat věci za 15 000 mám, ty co koupím. Si ponožky, alebo nevím. Také tradičné věci, hej. Armor za 16 pade. Oni ti to tu ničia vlavo, víš to. To se musí, postavil jsem věžu novou, lebo to... Trošku ji to tu zničili. Jo, dobrá, už tam jdu. Tak já jdem na tuto druhou stranu. Já už nemůžu stavit věži, ale to nevadí, já jdu zabít. Ale no tak to nevadí, aspoň něče. Ten debě propušoval. Oh shit. Ano, jsem úplný lempel, zase jsem se netrafil, jachuch maria. Už tam letím. Nedostrelí prostě. Ne, blbé blesky, choda kam. Jsou trapný. To nevadí, ale uberá to, peš. Si s Maria netrafím. Dobře ty, tak já se to dělám. Cikup se tu točím jak úplně. Jak volí hej. Řekli se mi, pěkně se upal, jdeme. Kde já jsem, ztratil ty věže. Ztratil jsem se. On se ztratil. Věž padne, pojď. A. Idem, aj na preglagu idem. Já to věžu netrafím. Já jo, já si s ní stoupnu. Úplně vedla strýlám, ale totál. Lagy! Co to tu máme za plťky? Naše vojska jsou napadena. Áno, zás opačne. To už nemá cenu kupovať ďalšie ľudia. Ani ne, no. Jedničte jednu ráno už, to už. Však to. Ne, zabili mi Adama Barchanti. Vy ste tři, Barchanti. Mají mi to zastěžovat. Já budu spát asi, nebo já nevím, tézerem na to, ty vole, ne. Já to říkal. Já jsem chtěl jít před hodinou spát, jako. Tohle je to je. To je infinite, to je skutečný Infinite Warfare prostě. No. Může jít nějaký Call of Duty vystrát, to je prostě Infinite Warfare. To kam vystřelilo? Prej, kdybych nepostavil čít věže, prej. Tak prej čít věže, takový trapný. Mě už bolí za krkem,
Tě jdu podpořit, Kisejmone. Jako, nechápem, jak to má věřat, jak ty moje kanály strělají někdy. Já vám tam dám dárek, už je za to. Proč jsem se zasekol, hej, Puzma. Puzma. Počkej. Já jsem tě blokoval. Proč mě potopil? Nechápem, mě potopil, nechápem ako, vůbec. Čím mě potopil, čo spravil? Prostě, what the fuck? Mě nemohl fajtovat, ty vole, já si myslel, že aspoň budem fajtit a nič. Arpo, opravnu, prosím. Akure si, ty vole, 144. Což jako nemůže prostě netrafit. Naši právě nám zničili výrobnu lodi. To jsem tak... byl já. Tak nebojíme výrobnu lodí, no. A zničil jsem jim výrobnu lodí! Zprava! To je fajn. Takže Kisejmone, doleva teď útočíme, jo? No dobré. Otáčám. Otáčám to. Už to toč, už to toč, už to toč. Točím to, padlujem, padlujem, pičo. Jdem jak Ben Hur. Magical Cannons, Magical Cannons, Frostnova. To by no. Taky nebyla špatná, tyjo, tam mrzknou. Upsi, jeden Magical podle mě je fajn, mať aspoň jeden. Já koupím tu Frostnovu, je tady něco dalšího? Nevím. Thunder. Zase má Bordo, chod do ryti. Puzma. Jeden Thunder Cannon a jeden. Čto, on ma prostě chytí. A já nemůžu nic robiť. Čo to je? Zmizní, zmrde. Ne. Kisejmone, ty jsi zemřel. No tak jedno jsem potopil, ale ty vole, jsou tu další. Není jen tak. Není to až tak easy. Nevadí, chce to lepší loď, no. Chce to Royal Cruiser, lebo toto je... No jo, to je prdele, viď. Royal Cruiser, tak a jdeme nikam. No. Tak vajte dole, paráda. Kto tam, já už idem, no, len kým já tam dojdem. Čo ťa stunli? Čo jsi taky pomalý, co jsi za loď? Loď ide ty vole meter za hodinu. Co? Jak se tam vybojuje? Nevím, to jako mě toto se stalo, buď ti to ukáže dole takú mapku a tam fajtíš, když tam dole máš takú mapku. A někdy mi to neukáže vůbec nič. A iba jsem zaseknutý. A to jako když mě dostaneš do tady toho souboje, tak mě jako porazíš, jo? Tak on má asi lepší crew, no, víš, to, na Ježiši, to je tak crew. To jsem nevěděl, že to tady je nějaká crew skurvená. Tak dozvěř se něco nové, aspoň tak to ber. Máš novou zkušenost. To jak střílel tam? To skoro zničil. Tyjo, ty máš Royal Cruiser, Kisejmone, doděj tu věž, ta vlevo je skoro zničená. Normálně k ní přijeď, na blízko a natoč se tak a pak ji úplně v klidu zničíš. No fajn, lenže ty to jsou tu. Jsou debilové. Chcípni, sereš ma. Prestaňme tu obcházet. To prdel, netrafil jsem. Nejčí noob. Město našich spojenců je obléháno. Lák, chcípnu. To chcípnu, no. Absolutně jsem se netrafil. To je fail. To je fail, viď. Jo, je to absolutně total fail. Potom jsem na oheň, ale často... Čo je toto? Čisto... Nevím, co mám ještě koupit. No čo, idem zase aj ja tam vľavo? No jasne. Makám. Táto loď je nejaké moc pomalá ako tento Royal Cruiser. To je ty bude, teď má minimum života. Jaký Royal Cruiser zase? Mačkaj všetko. Mačkaj všetko. Mne to pomohlo, ja som úplne všetko mačkal, čo sa stalo. Počkej, idem ti na pomoc, ale som strašne pomalý, takže nevieš tam stíhať dojsť.
Tam a můžeš ho zabít. Tam dole máš mapku a fajtíš, víš to. Nevím akože... No já vím, ale on, já to nemám vůbec vylepšený. No. Ty vole, zabij ho, zabij ho, zabij ho. Jo, a máte spočítaný. Ach jo, čo sa to tu zase zasekávam. Ne, to som nechcel robiť. Au. Dobře, kysej mu, ne. Ne, opačný kanón. Hen, moja osa netrafí. Ty vole. To by to bylo, že jich battleshipy budou taky dlouhý. Zniš tu věž? No, bacha, bacha, archa. No hej, no, má zase bordel. Chod, oriti. No, super, vojačíkovia, poďte. Nechápem tieto výbuchy, fakt ich nechápem. Čo to je? Proč mi to tu vybuchuje? Nemôže mi to tu vybuchovať, to je fér. Ten krev je strašne trapnej, ty vole. Ko, dobre, asi to musím proste vylepšiť, lebo ja fakt netuším, čo s ním robiť. Kolik to stojí to vylepšení? Ty crew máš, buď môžu toho trénera si to povylepšovať, alebo neviem, či nejaký ten merchant sa niečo má, alebo také niečo. Čo tu ešte je? Môžeš si najať nejakú crew, hej, ale neviem čo s tým, ja si proste vylepším tú crew. Toto... Siš crew power by one. Toto vylepším, ty vole crew, lebo fakt ako... Ak to takto pôjde ďalej, tak som úplne prdeli. Čiže mu stačí nás posledne takto stále chytať a keď si neprdneš. No to je ono. Archa sa mi snaží obieť. No. Ako vystrelí tá moja loď alebo sere na mňa? Tady netrafím. Pomoc, pomoc! Kde si? Kdo u debilů? K debilovu. To je nějaký bar? To u debilů? Já. To tam neprestrelí ani, jestli jsi fail. Moje poslední loď. Tak to, aby si s něho poradně zapadnil. Tak archa je dole. Uhnite lodě, to není možné, fakt toto už. Jdeš to tam, Kisejmone, už s ničím věš? Snažím se, ale zabijem akože riadně. A věš je zničená. Au. Zdechnu. Sice jdu na krev, zabij ho s tím krevem, vole. Archu, dělej. Snažím se, nemůžu se pohnout z nějakého důvodu. Zabilo ho to? Nezabilo ho to, nechápem. Počkej, jak to, že ho to nezabilo? Nevím. What the fuck, toto fakt ako... Musíš vylepšit tu crew, lebo toto... A kde se to vylepšuje, prosím tě? Choď k tomu trainerovi a tam si vylepší crew power. A kde je trainer? No, toto... To je pri tej vežičke. Tuto idem ja k nemu. A jo, počkej, už vidím, jo. Tam si daj crew power a crew drilling a také veci, čo máš podľa toho. Si lepší a neviem ešte, či niekde tuto je nejaký upgrade za prachy. Netuším. Vážne, netuším. Jo. Ja som tam bombardoval niečo, nejakú bubu honu a potom som nevedel otočiť. To mne poser. Ale zničili sme, vieš? No, aspoň niečo. Nechceš aj ty onu? Či ty nechceš tohto? Royal Cruisera? Ako je hrozne pomalý, takže ako... To je dosť naovo. Ja mám aspoň speed. No, mne sa tento moc nelúbi, ako je strašne pomalý. No, ty vole, pohni sa, trtko. To je jak Snorlax.
To je to můj Snorlak, ty sám, jen zas ma chytil. Zas, a můžu ho zabít v tom? Můžeš, střílej, tak ho trafíš, ne? No, teraz mi toto všechno povybuchuje, boj se. Zabil jsem ho. Dobrý, dík. Akorát, že někdo zabijí mě, mě to přesměrovalo úplně. No, už se můžeme pohnout, hurá. Pojď do Vajta. Měl celá kára. No. Naše vojska jsou ne. Ty vole. Co ty tím, jako to, že já jsem level 30. Je to, že Archa je hned tady. Nevím, tak lebo mají krátký respawn, no. Ano, vedla, joch, super. Jsem přesně potřeboval. Drž to tam, kysejme. Snažím se, zabiju, no. Ano, netrafím. Že bys mě mal trafiť. Au, chcípol jsem. To nedáš. Ale skoro to spadlo. Temer, no. Vajtle, jak hoří, ty vole. No. Už je to nebaví, já už to vypnul, tyhle bude v půl noc, to ne. Je to zoufalé, čo? No to jo. Tohle je boj na život a na smrt, hoši, toto. Mm. Toto je boj o šialenstvo, ty vole. Mhm, ten kdo drží vize šíly. Vyhrál. Útok! Útok! Kurva, kde je ta zbraň? Inventář je zaplněn. Aj. Inventář je zaplněn. Vyhoď tu píčovinu. Vyhoď to dřevo. Skurvený, tak. To dřevo jde prodat, nebo? Nevím, jde ho určitě vyhodit, takže jako no. Víš no. Už jdu dolů, hochu. To poslední útok a pak jdu spát. Dobrý. Jdeme kamikaze a serva to. Jako, já se nepohním z levelu 30 teraz. Pojď se, já no, my musíme zničit. To se tam docela daří, těm battleshipkám. Jaký jsou silný, ty vole. Ale jako zničili bychom, jaký se jim vypadá to. Po hodině. Možno po hodině bychom jim zničili. Ale jo, vyhráli bychom to. Nechce se mi to zjistěvat úplně. Potrvá to už fakt strašně dlouho. Hej, pomoc mi! Jsem v krevu. No, já jsem zničený, takže víš. No, tak to je jasný. Takže se mějte. Říkal jsem poslední útok, takže se mějte a zdar! Tohle byl, jak se to kurva jmenovalo? Naval Battleship. No, zabil jsem Naval Battle, ty vole, Naval Battle a on už je strašně upgradeovaný, nějaký krev pochcanej, dementní, uchylnej. No, crew power má vysokou, no. Ale skoro uhořel Archa. No, skoro. Dáme to zítra znova. Teda ty s něho štěstí, skoro uhořel, takže se mějte a čus.